Našel jsem něco velikýho. Zrovna vyhrabávám tu nejúžasnější moravskou věc. Kroniky blčího sáníku říše, snad vám teď povíme o něco víc. Máme co dočiní se čtyřmi vápencovými deskami. Něco jsou dohady, něco jsou fakta, byla to hrůza, poní ručnic. Nestdenty sen. To musíme inscenovat v kulturním domě v Rohaci. Končí říše, děkujem. Končí hrdí. My teď se znovu vrátíme lidé v hrdost. Co toto bychom mohli udělat jako ten oltář takový? No počkej, to uděláme křesťanský. Z Hintyho to uděláme pohanskou modlu. Nenašel se nikdo, kdo by byl vylíčil zády k Velké Moravy. Nikdo, kdo by jí zapěl poslední píseň. Ještě 6 na 6, 666.